dobrý večer, vážení vaše excelence, vážení přátelé, vážení návštěvníci. Quiero agradecer a la Embajada de la Argentina la cooperación que nos permite hospedar hoy, en el Día Mundial de los Derechos Humanos, en el 30 aniversario de la restauración de la democracia en Argentina. Rád bych poděkoval velvyslanectví Argentinské republiky za to, že můžeme dnes u příležitosti 30. výročí znovu nastolení demokracie v Argentině a u příležitosti Dne lidských práv. Este proyecto expositivo de Gustavo Germano. Este gran fotógrafo argentino instalado en España intenta aquí atrapar algo muy difícil. Tedy můžeme představit projekt fotografa Gustava Germana. Tento velký fotograf se snaží na této výstavě zachytit něco velice náročného. Gustavo busca atrapar el tiempo de la ausencia, las pérdidas entre las víctimas de la dictadura militar, y lo hace como si fuera la cosa más normal del mundo. Gustavo Germano se snaží zachytit čas nepřítomnosti, snaží se zachytit ztráty mezi oběťmi vojenské diktatury. A snaží se to udělat takovým způsobem, jako by to bylo něco naprosto normálního. ¿Cómo fotografiar lo que ya no está? Gustavo lo hace con una normalidad dramática. Jak zachytit něco, co již neexistuje? Gustavo Germánovi se to podařilo způsobem, který vypadá naprosto normálně. Pero el ministro legatario de la Argentina está aquí precisamente para presentarnos mejor este proyecto. Argentina celebra hoy los 30 años de la reinstauración de la democracia. Han sido 30 años con muchos logros en los sectores sociales, políticos y económicos. En el día de la fecha festejamos también otro día de suma importancia, que es el Día Internacional de los Derechos Humanos, una causa que ha sido una de las que más consenso ha logrado entre los argentinos. Vaše excelence, vážení členové diplomatického sboru, vážení ředitele Institutu Cervantes, pane Ramiro Villapadierno, vážení pane Gustavo Germano, dámy a pánové. Dnes oslavuje Argentina 30. výročí znovu nastolení demokracie. A těchto 30 let bylo naplněných řadou úspěchů, a to jak na úrovni sociální, tak politické i ekonomické. A dnes, 10. prosince, si připomínáme také další významný den, a to Mezinárodní den lidských práv. A právě v této oblasti názor na lidská práva došli Argentinci největšího konsensu. Toda celebración, ya sea en la vida de las personas o de las naciones, es asimismo una oportunidad para reflexionar sobre lo que se ha logrado y lo que se ha perdido. A každá připomínka je zároveň také, ať už se jedná o připomínku životě jednotlivců či na úrovni národů, také je příležitostí k tomu, abychom se zamysleli nad úspěchy a ztrátami. La muestra ausencia de Gustavo Germano, que hoy presentamos al público checo, es una prueba de esta dualidad de las conmemoraciones. A výstava Ausencia, zmizelí Gustava Germana, kterou zde dnes představujeme české veřejnosti, je důkazem právě této dvojznačnosti vzpomínek. Se trata de un concepto sumamente simple y precisamente por eso de enorme valor y efecto. Enfrentar el dolor que produce la persona ausente a través de varias series de dos fotografías cada una. A koncept výstavy je velice jednoduchý. O to je však cennější a o to větší má dopad. V průběhu této výstavy na sebe necháte působit bolest ze ztráty zmizelé osoby. A to prostřednictvím série dvojic fotografií. En la primera, tomada hace varios años, un grupo de seres humanos mostrados en su feliz vida cotidiana. Na první fotografii, která byla pořízena před několika lety, vidíte skupinu lidí v jejich šťastném každodenním životě. Y en la segunda, tomada varios años después, en el mismo lugar,
están presentes los sobrevivientes de la primera foto y están ausentes las víctimas que desaparecieron durante la dictadura militar. A na druhé fotografii, která byla pořízena po několika letech, na stejném místě, poté vidíte ty z první fotografie, kteří přežili, ale zároveň také vidíte ty, které chybí. Vidíte osoby, které zmizely za vojenské diktatury. El efecto y la emoción que este contraste provoca en el espectador es enorme, ya que nos revela hasta qué punto cada historia humana es única y cada ser es irreemplazable. A právě dojmy a pocity, které tento kontrast u publika vyvolává, jsou velmi hluboké. Je to proto, že nám odhalují, nakolik je každý lidský příběh jedinečný a každý z nás nenahraditelný. La tragedia argentina sufrida en los años inmediatamente previos a la recuperación democrática queda así reflejada sin las palabras que en este marco se revelan impotentes. A tragédie, kterou Argentina zažila v letech, které bezprostředně předcházely znovu nastolení demokracie, který před námi vystává, a to bez použití slov, ta jsou totiž v tomto případě bezmocná. Gustavo Germano, nuestro artista, nació en la provincia argentina de Entre Ríos y es hermano de un desaparecido. Actualmente se encuentra radicado en Barcelona, en donde esta muestra se puso por primera vez en el año 2007. Gustavo Germano, náš umělec, se narodil v argentinské provincii Entre Ríos. V současné době žije v Barceloně. Je bratrem právě jednoho ze zmizelých během vojenské diktatury. A v Barceloně, kde Gustavo Germano žije, byla tato výstava poprvé představena v roce 2007. Esta exposición también se puso en el marco de la Feria Internacional del Libro de Frankfurt en el año 2010, donde la Argentina fue la invitada de honor. Es en esa oportunidad donde tuve el privilegio de entrar en contacto con el señor Germano y presentar al público alemán esta exposición que logró una gran repercusión e impacto en ese país. Tato výstava byla představena také v rámci Mezinárodního knižního veletrhu ve Frankfurtu v roce 2010, kde byla Argentina čestným hostem. Já jsem měl při tomto veletrhu tu vzácnou příležitost setkat se s panem Germánem a příležitosti této výstavy a představit ho německému publiku. A v Německu zaznamenala výstava velký ohlas. Desde el año 2007 hasta la fecha, sus trabajos sobre los derechos humanos se han expuesto en 12 países de Europa, América y Asia, como también en las Naciones Unidas en Nueva York. A od roku 2007 až do dnes byly práce Gustava Germana, které se týkají lidských práv, vystaveny již ve 12 zemích, v Evropě, v Asii i v Americe, a také v hlavním sídle Organizace spojených národů v New Yorku. Agradezco profundamente al Instituto Cervantes la oportunidad que nos brinda de poder presentar al público checo esta muestra que esperamos lo cautivará del mismo modo en que lo ha hecho en las otras ciudades mencionadas. Rád bych srdečně poděkoval Institutu Cervantes za příležitost, že můžeme tuto výstavu představit také českému publiku a věříme, že ho zaujme stejnou měrou, jako zaujala všechny další návštěvníky ve již zmiňovaných městech. Espero que ausencia se llame a la reflexión, nos recuerde de manera inmorable la dicha que tenemos de vivir en democracia, reafirme nuestra resolución común de defenderla a toda costa y ahonde el conocimiento mutuo y el diálogo fecundo entre nuestros países. A já doufám, že výstava Ausencias, zmizelí, nás přiměje k zamyšlení. A jednou provždy nám připomene, jaké štěstí máme, že žijeme v demokracii. A posílí naše rozhodnutí stále za demokracii bojovat. Také doufám, že prohloubí vzájemné poznání a také plodný dialog mezi našimi zeměmi. Para finalizar, señoras y señores, les presentaré una estrofa de un poema del escritor Mario Benedetti relacionado con el tema de los desaparecidos. Están en algún sitio, nube o tumba. Están en algún sitio, estoy seguro, allá en el sur del alma. Muchas gracias.
Maria Benedettivu, která je věnovaná právě tematice zmizelých. Nikde jsou, v největší hrobě. Nikde jsou, jsem si jist. Tam bráje srdce. Moc krát vám děkuji za pozornost. Hola, buenas noches. Dobrý večer všem. Bueno, es un poco raro esto de hablar por frases. Je trošku zvláštní mluvit takhle po větách. Pero lo voy a intentar. Ale pokusím se. Quisiera agradecer a la Embajada Argentina y al Instituto Cervantes, a todo su equipo, la posibilidad de tener aquí hoy esta exposición. Rád bych poděkoval velvyslanectví Argentinské republiky a Institutu Cervantes za to, že zde dnes můžu mít tu výstavu i celému týmu těchto institucí. Que intenta mostrar lo que significa la desaparición forzada de personas, el ser víctima de un plan sistemático de represión ilegal y de asesinato a través del Estado. Tato výstava vám představí, co to znamená nuceně zmizet, co to je být zavražděn prostřednictvím diktatury. Y intenta, en el fondo, transmitir lo que los familiares de desaparecidos siempre han sentido y que mi madre ha sintetizado en la permanente presencia de la ausencia. Bude se vám snažit představit, co zažívají příbuzní těchto zmizelých a co moje matka vyjádřila velice jednoduchou frází, a to neustálou přítomností zmizelého. Esta exposición es un pequeño aporte a la lucha desde hace más de 35 años de los organismos de derechos humanos, de los familiares y de Madres de Plaza de Mayo, que hoy, con las políticas de Estado del gobierno en Argentina, permiten consolidar la aspiración de memoria, verdad y justicia. A tato práce je již velice dlouhá. Přes 35 let pracují organizace, které se zabývají lidskými právy, ale také sdružení příbuzných těchto zmizelých. A zároveň to umožnila také politika současného státu a vláda Argentiny. A to, že nyní tedy se můžeme snažit o spravedlnost a o připomínku těchto zmizelých. Nada más. Gracias. To je vše. Děkuji.